Hele jo, tohle vám musím vyprávět. Já jsem teďka v Severní Makedonii a z nějakého důvodu mě tady jako kousnul pes do prdele. Takovej ten, víš co, balkánskej, hnusnej, oslizlej čoklo. Takže, bylo to jako tak, řeknu, v pozdním odpolední, tak jsem se sebral a šel jsem do místní nemocnice poptat se, co by se s tím jako dalo dělat. Teďka všichni, kteří jako vědí, co se má správně dělat, když je kousne pes, tak si říkají, no, to je blbec. No, tak, hele, je to pravda. Takovouhle exkurzi po zdravotnických zařízeních jsem ještě neměl. Přišel jsem na pohotovost. Tam teda řekli, že budu muset všecko platit v hotovosti. No jasně, nejsme v Unii, jo. Ale že mají dohodu s Českou republikou a že mi to prostě zdravotní pojišťovna proplatí a tak. OK. Se jako podívali teda na to zranění, jo, strašný. A on to nebylo nic hroznýho teda. A ptali se mě, jestli mám jako očkování tetanu a tyhle ty věci, tak to jsem jako věděl, že jako mám. Docela jako šikovný, prostě doktoři, komunikace, paráda, angličtina, no problém. Tam jsem teda zaplatil 380 makedonských dinárů. Dostal jsem na to účtenku, všecko, jo, prostě paráda. A dali mi dvě žádanky. Jednu žádanku mi dali na ortopedii, což je tady u nich teda ortopedie a traumatologie dohromady, aby mě tam ošetřili. Druhou žádanku mi dali na psychiatrii. A proč na psychiatrii? Protože tady v té oblasti je nějak zvykem, že když někoho napadne toulavej pes, tak může žalovat místní obecní úřad, nebo co tady mají, za újmu na zdraví, jo? Ale na to, aby člověk ho mohl žalovat, tak musí mít zdokumentovaný trauma. Takže když vás tady kousne pes do prdele, tak vás pošlou na psychiatrii. No, takže já jsem šel nejdřív na tu ortopedii, že jo, přece jenom asi by mi to mohli vyčistit, tak to jako udělali. No, OK, prostě pohoda. Všecko to tady vypadá tak trochu jako v 80. letech, ale kromě jako popraskaných zdí, zapatlaných sádrou, jako docela v pohodě. Takže ortopedie. No, na ortopedii jsem přišel, tam už teda tak šikovní doktoři nebyli. Sestra, když zjistila, že nemluvím jako moc dobře makedonsky, tak mě tam nechala sedět. Naštěstí končila směna za půl hodiny, takže za půl hodiny jako přišel novej tým a s těma už se komunikovat dalo, takže to bylo dobrý. Takže jsem si tam jako poseděl, pokoukal takhle po lidech, jo. Že by se tam k pacientům chovali úctivě, ne, když jsi Makedonec, tak ani náhodou. A když jsi cizinec, tak s tebou pro jistotu nemluví vůbec. No nicméně mi to jako ošetřili, 380 dinárů, pak jsem jim je jako donesl, zaplatil, že jo, a pak jsem si říkal, no dobře, tak když už jsem tam, podíváme se, jak vypadá psychiatrie. Psychiatrie, to je moc velká legrace. Lidi, já jsem u psychiatra ještě v životě nebyl, jo? I když to vypadá, že tam chodím pravidelně, ale to jako není pravda. Nicméně makedonský psychiatr, to mě strašně zajímalo a bylo to jako moc pěkný. Je to takový divný oddělení, takový kamrlík tady prostě za neurologií, jo. Sestra, ani slovo anglicky, takže jediný, co jsem dokázal, bylo, že jsem jí do toho interkomu přečet tu zprávu z té ortopedie, kde bylo napsané, co se mi stalo. Tak to jí stačilo teda. No, pak přišel doktor, že jo, a prostě psychiatr. Takový to jako, tak co? A pak zjistil, že nemluvím makedonsky. No nicméně, rukama, nohama jsme se domluvili, že mám teda to trauma. Oba jsme věděli, že je to kvůli tomu, abych mohl jako žalovat tu obec, jo. Ono teda jako, když kolem člověka běhají smečky psů a neví, kde mu přistane, tak to tak jako trochu trauma je, jo. Ale, no, napsal mi na 2 týdny prášky na uklidnění, kdybych náhodou měl zase návaly stresu.
OK, standardní postup. Vyšetření u psychiatra. 650 makedonských dinárů. Hele, pořád to není moc peněz, jo. Je to asi 250 korun. Teďka všecko v hotovosti, protože kartou, jakože bys v téhle nemocnici platil kartou, ani náhodou. No, a to by jako bylo dobrý, to by jako v pohodě. Až do druhého dne. Než jsem našel tohle. Já jsem se podíval do očkovacího průkazu, který se mi jako plácal v báglu, takhle jako rozmočený, prostě jo, peklo, že jo. A zjistil jsem, že jak jsem měl očkování na vzteklinu, který bylo kvůli nějakým cestám do Indie nebo Pakistánu, jo. Kdybyste chtěli vidět moje video z Pakistánu, tak dám tady odkaz. A že mám jako 2 roky propadlý očkování. Říkal jsem si, jo, to je blbý. Tak to bych se mohl nechat převočkovat. Abych to jako měl sichr, že přece jenom toulovej pes, jo. No, tak to byl skvělý nápad. Tak jsem šel zase na tu pohotovost. Ukázal jsem jim tam ten očkovací průkaz a říkal jsem, hele, já mám propadlý očkování na tu. Na vzteklinu. Taky tam byl jako anglicky mluvící, takže docela dobrý, jo. Tak mě poslali na infekční oddělení, který je ovšem ve vedlejším městě. Infekční oddělení ve vedlejším městě. Infektologie. Ty mě vyšetřili. Znova mi to ošetřili. Nechali si vysvětlit, jak vypadal ten pes. Já věděl samozřejmě prdlajs. A zahájili takový to protokolární jako hledání psa, jo? A já jsem jim říkal, no OK, ale toho psa nenajdete, prostě běhá tamhle někde po horách jako za městem, jo? A říkal jsem, hele, mám propadlý očkování a tak potřeboval bych prostě jako ho obnovit a za to zaplatím a v pohodě. No ne, no, to nejde prostě. Ono by to asi šlo v Čechách. Ale jako cizinec? No nicméně. Tím, že jsem to očkování měl, jo, tak oni v podstatě měli ještě nějaký pambuvíco globulín a ten, že mi jako nemusí dávat, protože už jsem měl očkování, takže to nepotřebuju. A že teda by mi mohli dát tu dávku, ale že ji nemají. A pak ještě jako odběhla a tady do toho papíru, jo, mi napsala další 2 zařízení, do kterých volala. Do nějaký kliniky a do nějaký nemocnice a přišla s tím, že by mě sice ráda jako poslala někam na převočkování proti vzteklině, ale že v celé Makedonii vůbec nemají vakcínu. A jsem si tak říkal, aha, takže když někoho jako kousne jako liška nebo něco, tak ho asi nechají umřít, jo. Prostě nevím, nerozumím tomu. Ale mám to černý na bílým, jo, rozumíš? Mám to prostě na papíře napsaný, že v tuhle dobu v Makedonii prostě není žádná vakcína na vzteklinu. Nevím, jestli kecá, jo, tak nevím, proč to psala na papír s razítkem, ale to je jako jedno, jo. A já jsem si říkal, no OK, tak to je dobrý, tak když to nemají tady, tak pojedu do Řecka, vždyť je to kousek. Tak jsem se druhý den sebral. Jo, pardon. Vyšetření na infektologii 710 makedonských dinárů. Ještě jim nešel počítač. Takže mi jako zřízenec řekl, že teda tu zprávu mi dá, ale že to musím přijet zaplatit zítra, jo. Takže další den prostě zase 100 km úplně zbytečně prostě projet jich do nemocnice, kde jim nešel počítač a nemohli mi udělat účtenku, jo. No, makedonský zdravotnictví. Tak. Takže já jsem se další den vydal na okružní cestu a říkal jsem si, vemu si tady ten očkovací průkaz a pojedu do Řecka. V Řecku určitě vakcínu mají, to je Evropská unie. Tam to bude pohoda. No tak zase ne. Protože já jsem tam jako už někdy byl, v takové oblasti tady kousek od Makedonie, nemocnice ve městě, který se jmenuje Ptolemaida, jo? Hele, hezká nemocnice, nejhezčí v celém okolí a byla v podstatě hned za hotelem, ve kterém jsme bydleli, takže já jsem jako věděl, jak tam trefit, jo, všecko prostě pohodička, tak jsem tady se do auta, ono je to asi 80 km, tak jsem tam prostě dojel. No, tam když zjistili, že mě kous pes, tak mě nahali na pohotovost, že jo. Na pohotovosti zjistili, že mám teda sice jako kousanec na zadku, ale že mi jinak v podstatě nic není.
A já jsem říkal, no, ale já mám prostě propadlý očkování na vzteklinu a já bych potřeboval, jako kdybyste mi řekli, kde se můžu nechat převočkovat. A oni, že oni nemůžou, protože je na to nějaký protokol a že to není tak snadný. A teďka jako se mě pokoušeli vysvětlit, že se ten pes musí dohledávat a že se o tom musí udělat hlášení. No jo, jenže to už udělali v tom prilepu. Takže já jsem jako přijel prostě do Řecka s papírem, jo, že je všechno jako takhle, ale prostě, že nemají vakcínu. No jejich systémem tohle neprojde. I kdybych jako za tu vakcínu chtěl zaplatit, tak to prostě nejde. No a říká, to budete muset k soukromému doktorovi, to by mohlo jít. Tak mě poslali v tom samém městě, v té Ptolemajdě, k soukromému doktorovi. Takhle, doktorka tady u toho soukromníka byla tak hodná, že si teda nevoskenovala ani moji kartu pojištěnce, ani moji občanku, takže na rozdíl od těch nemocnic, ve kterých jsem byl zbytečně, tak tady to aspoň jako nebude VZP platit. A ta doktorka mi řekla, že jediný způsob, jak to udělat, je jet do krajské hygienické stanice. Krajská hygienická stanice Kozány, jo? Hele, nemyslete si nic, jo, prostě, takhle se tam fakt jmenuje. A teďka tam, jako nikdo prakticky v tom Řecku jako anglicky nemluví, jenom těch pár doktorů, kteří jsou jako ty chytřejší, ty hloupější doktoři vůbec, jo. A hele, představte si, jo, Řecko, to je skvělý, jo, protože když nejste v turistické oblasti, tak žádný nápisy v angličtině. Jo, v nemocnici v Ptolemajdě teda měli nápisy i v angličtině a pár lidí tam anglicky mluvilo, páč to byla nová progresivní nemocnice. No, v Kozány tam není nový a progresivní vůbec nic. To je strašná díra, jakože fakt mezi horama díra prostě. A krajská hygienická stanice je hned vedle krajského úřadu, takže to se mi povedlo najít docela dobře, že jsem si od doktorky vyfotil v řečtině adresu, abych to mohl těm Řekům ukazovat, jo. No nakonec jsem tam narazil na jednoho Řeka, který teda mluvil anglicky. A i na krajské hygienické stanici měli jednoho člověka, který mluvil anglicky. A ty si teda vyslechli, co se mi stalo a říkali, no tak my vás pošleme k doktorovi, protože ty papíry vy nemáte na to, abyste mohl jako tady u nás být očkovaný nebo převočkovaný. Tak my vás pošleme k doktorovi na vyšetření a když vás indikuje na to očkování, tak sem přijedete a my vás navočkujeme. Říkali, no super, vysvětlím to doktorovi, bude to dobrý, jo. Krajská hygienická stanice v Kozany vygeneruje tento ručně psaný dopis řeckým písmem. Elegantně se mě tím zbavili a poslali mě na poslední ambulanci, již čtvrtou. Dobrá informace je, že až si něco uděláte v Řecku, tak pohotovost se jmenuje TEP. T-E-P. Je to jednoduchý, když si zlomíte ruku, běžte na TEP, jo? Důležitý vědět, turistická informace, hele. No, tak jsem tam jako přišel. Oni si ten dopis vzali a nevěřícně do něj zírali. A pak mi jako se teda vyptali a nějak jako, jak to je. No a pak mi jako sdělili, že na to, aby mě někdo převočkovával vzteklinu, jsem moc zdravej. Protože musí čekat 24 hodin od kousnutí, což já už byl v tu chvíli 48 teda, jo. Jestli se člověku objeví jako neurologické příznaky, a když má příznaky, tak ho očkujou. Ale já nevím, jo. Podle toho, co já vím vzteklině, tak ty příznaky se můžou objevit za pěkně dlouho. Nevím, prostě podle Řeků asi mají nějaký jiný kmen. Do 24 hodin musí být jasný, jestli je člověk nakažený nebo ne. Jestli někdo tady se v tom vyznáte, tak mi to napište do komentářů, jakože o co go, protože já tomu jako nerozumím, jo. No nicméně, rozumím jedné věci. Jestli chcete cestovat do zemí, kde koušou psy, tak si zařiďte v České republice očkování na vzteklinu. A dávejte si pozor, aby vám nepropadlo. Protože jestli si, jako já, budete myslet, že to prostě zaplatíte a oni vás převočkujou, tak to vůbec jako není pravda. Nicméně, jako exkurze po lékařských zařízeních na jihovýchodním Balkáně, to bylo docela zajímavé. I hrozná zkušenost je zkušenost.